Přeji vám prima den a vítám vás na počátku nového obchodního týdne. U mikrofonu Tomáš hovořil Forex Trader a já už jsem tam namočený v jedné pozici na měnovém páru NZDPI, o kterém bych vám chtěl něco málo říci, neboť já jsem tam naskakoval už v pátek odpoledne a je to jeden z těch tradeů, kde mám trošičku větší ambice a chtěl bych vám tady o tom malinko popovídat, jak až velké potenciálně jsou, protože technická analýza ukazuje dobré věci. Jinak jsem si uvědomil, že minulý týden jsem vám tady public vůbec nezhodnotil dění v našem One Roomu, chci se k tomu jenom krátce zastavit. Mimochodem do toho One Roomu se lze přihlašovat klidně i průběžně, je to na webu pod kolonkou Studium. Lze naskakovat i v průběhu měsíce, nebo vyskakovat v průběhu měsíce, jak chceme. A myslím si, že se to vyvíjí velmi dobře. Chci vám ukázat aktuální top 5 a to si myslím, že mluví asi za všechno. To top 5 máme tady například. Uh, jako první za těch dva a půl týdne je tam ve vedení, i když my teda nesoutěžíme, ale nějak uh, číslovat se to musí, tak ve vedení je TT2TV, mimochodem to je nějaký Tom the Wizard a mimochodem to jsem asi já. <laughs> Jinak každopádně TTVčkovi tam hodně lidí nebo traderů už šlape na paty a za to samozřejmě on je mil rád, protože tak by to mělo být, neboť účelem toho One roomu je, aby se dala dohromady nějaká silná skupina a třeba spolu pak mohla dělat větší nebo zajímavější věci. Tak zatím to docela dobře šlape. Na druhém místě momentálně FTMPX, který má 124 pipů, třetí je MD, který má 123, čtvrtý je TK, který má 101, a pátý je zatím RIXY, který už šlape na stovku. Mimochodem, za mě ty měsíční cíle jsou takové, že já osobně si kladu cíle, abych udělal 100 plus pipů měsíčně a to myslím jakože v průměru. Samozřejmě někdy máme měsíce, kdy uděláme mnohem víc, a někdy máme měsíce, kdy uděláme i méně. Takže je potřeba počítat s nějakýma průměrama. O to víc jsem rád, že se nám. Tak to v tomto one Roomu momentálně daří a byl bych strašně moc rád, aby se nám takto dařilo více. Z těch traderů, kteří tam aktuálně jsou aktivní, tak v podstatě statistiky mluví o tom, že zatím pouze tři jsou celkově ve ztrátě. Jinak drtivá většina těch traderů je v zisku nebo se točí okolo nuly. Takže si myslím, že ten vývoj v tom one Roomu chytnul tu správnou slinu a že by to mohlo být OK a mohlo by to splňovat ten účel. Pro který vlastně Van tady celou dobu má být a bude. Jinak, samozřejmě v září, který nám šlape malinko na paty, tak vy všichni z vás, kteří jste ve Van a budete jakkoliv v zisku, tak podmínky takové jsou, tak vlastně do toho zářijového klání vstupujete zcela zdarma, to je jasné, je to prostě jakási motivace. A myslím si, že vývoj je zatím OK po je zatím taky dobrý vývoj, protože ten se vyvíjí takto. Když bych si dal třeba H4, jsme tam vlastně po situaci dvojitého dna, ta je evidentní. Já jsem nenastupoval tady na té H4 svíci, když bych také mohl, je to prostě takový můj typický trade, ale vstupoval jsem na H1 a to v pátek odpoledne, protože tam přišla situace, kterou prostě běžně obchoduji. A bylo to takové hezké, že to bylo vlastně ve spojení i s tou danou formací a já vám to teď ukážu. Ono to vlastně vypadalo takhle. Tady bylo za prvé teda to dvojité dno, první noha dna, druhá noha dna a následně se spojovalo takto, jakože první, druhý, třetí. A většinou pokud to je v této funkci toho do se dvojitého dna, tak to mám rád. A tady vlastně vzniknul pěkný signál typu star nebo engulfing, protože tohle to bylo doji, a to byl můj nástup, takže já jsem vlastně nastupoval jak do dvojitého dna, tak jsem si ještě počkal na to potvrzení na tom třetím nástupu nebo třetím odrazu v tom trhu. A momentálně v něm tedy tak jsem. Ty ambice potom v tomto trhu jsou poměrně velký, protože si myslím, že samozřejmě H1 ukazuje něco, ale ty vyšší timeframy ukazují mnohem jakoby zajímavější informace. I na analýzách jsme se o tom bavili. V podstatě ta cena vypadá z velkého výkly pohledu takhle a takhle, anebo bychom, pokud bychom byli hodně konzervativní z pohledu výkly, tak takhle. A to je prostě prostor, který mi přijde, že je tady poměrně zajímavý. A ono to pak dobře vypadá například i z toho D, protože vlastně i z toho D to můžeme přikrýt takhle zhora, a můžeme to přikrýt úplně rovnoměrně takto z dola. A vlastně vidíme, že jsme tady v tomto kanále a tím pádem ty ambice z toho jednoznačně vyplývají, protože ta technika ukazuje, že tady by to mohlo klidně jít. Takže uh, tam já aktuálně mám v té pozici riziko 15 pips, uh, 15 pips a potenciál, který tam může až být, tak samozřejmě by mohl být až někam uh, k té horní hraně tady toho kanálu a to, když to spočítáme, tak to bude velký potenciál, je to skoro až 250, Ona ta cena jak poroste, tak ona vlastně poroste nějakým takovýmhle tempíčkem, takže já si myslím, že těch 150 by tam jako potenciál mohlo být. No a 15 150 je 10 k 1, takže to jim přijde jako docela zajímavý. Takže možná tady uh, tento týden budu takto uh, opivovat uh, potenciální home run. Nebo taky ne, možná se to obrátí a půjde to proti mě a vyhodí mě to, ale... Zatím to na to vůbec nevypadá. Teď to spíš vypadá na to, že cena je v jakési konsolidaci, kterou bychom mohli označit za jakousi trouhelníkovou konsolidaci tady potom tom růstu a myslím si, že by směle klidně mohla se vydat dál. No a pokud se vydá, tak v tomhle tom konkrétním trhu nemám určitě ambice to zavírat. Naopak chtěl bych to podržet a zkusit fakt z toho vymačkat těch 100, 150, bylo by to pro mě velice fajn. Bylo by to fajn, protože ty home runy už jsem dlouho nedělal a a mohlo by se to povést. Tady ten trh na to vyloženě vypadá. Takže to je moje akce takhle při začátku týdne a jak říkám, pokud by vás třeba zajímalo, jak to vypadá ve van roomu, klidně se ještě můžete postupně přidávat a v září samozřejmě pokračujeme. Takže se mějte prima a mějte moc krásný den.